O tom, co je to vírník, má spousta lidí jenom mlhavé představy. Tyto stroje přitom umožňují velmi pohodové létání. Jedno ze středisek létání na vírnících se nachází ve starém městě u Bruntálu. Na první laický pohled vírník vypadá jako menší vrtulník. Odborník samozřejmě ví, že se jedná o dva různé typy strojů. Vírník je velice laicky řečeno vlastně letadlo s rotujícím křídlem, podobně jako to má vrtulník. Rotující křídlo dává vírníku úžasné manevrovací vlastnosti. Vírník nemá na rozdíl od vrtulníku za letu poháněnou nosnou vrtuli. Nemůže proto kolmo startovat a přistávat. Potřebuje to nějakou rozjetovou dráhu, ale mnohem kratší než samotné letadlo. Ale zase na druhou stranu je to mnohem bezpečnější než vrtulník, protože když v momentě vysazení motoru je z toho klasický vírníkový kluzák. Vírník má ve srovnání s vrtulníkem mnohem jednodušší řízení. Piloti říkají, že naučit se létat s vírníkem je asi stejně náročné, jako naučit se řídit auto. Zatím jsem s tím velice spokojený, není to nic moc složitého, je to lepší jak s letadlem. Pro studený start je tady sytič a velice důležitým prvkem u vírníku je páka před rotace, kdy na zemi já si přetočím rotor na zhruba 200 otáček. Vírníky nejsou žádným novým vynálezem. Používali se už v dobách první Československé republiky. Tomáš Baťa z vírníky rozvážel prakticky podnikovou poštu. A tak jsem si nastudoval, co to vírník je, kde se vyrábí, jak se používá. A pro naše podmínky jsem zjistil, že je nutno vírníky zakapotované. Kromě sportovního a zájmového využití najdou vírníky i využití praktické. Například v Polsku nebo Maďarsku se běžně používají k postřikům v zemědělství. Jsem se rozhodl vírník využívat taky při zaměstnání jako zemědělec. Mi to velice usnadňuje práci při kontrolách nějakých 400-450 hektarů, když mám zkontrolovat. Je to za pár minut velice operativní, rychlý a i dokonce je z toho vidět takové detaily, které člověk nepostřehne nikdy ze země. Další velká výhoda vírníků je, že vlastně vůbec nepotřebují letiště. Dá se s nimi startovat z jakékoliv rovné plochy. Stačí k tomu pouze souhlas majitele pozemku. Ladislav Oleníček, televize Polar, Staré Město.